Děkuji za slovo, pane předsedající. Já jsem chtěl reagovat na kolegu Zaorálka ohledně toho vlivu spotřeby na vývoj ekonomiky. Ten problém naší ekonomiky je ten, že my jsme velmi výrazně závislí na zahraniční ekonomické situaci. V zásadě podle toho, jestli je v zahraničí růst, tak u nás je taky. Když je v zahraničí pokles, tak u nás je taky. A právě z toho důvodu my si myslíme, že je rozumné v tom období růstu vytvářet nějaký polštář na to, aby v případě té krize mohla ta vláda vlastně podpořit tu ekonomiku domácí. Ostatně v době krize je daleko levnější třeba tu infrastrukturu stavět. A co se děje tady? My jsme na případnou krizi připraveni hůř než v roce 2008, minimálně podle analýzy Národní rozpočtové rady, což je nezávislý orgán, který jsme právě k tomuhle zřídili. Takže jsme podle nich jsme na tom hůř než v roce 2008, co se týče možností vlády v případě příchodu krize sanovat ten propad ekonomický navýšením vládní spotřeby a především tedy investicemi do infrastruktury. A to je to, co my tomu rozpočtu vyčítáme, že prostě s tímto rizikem absolutně nepracuje a že v době, kdy ty peníze od té vlády do té spotřeby budou skutečně potřeba, prostě nebudou.